dan longen folk zu guten Pilgrimagen. Japonský moderní tanec, prvorepublikový legislativní proces či divadelní hra ve švédštině, kterou se rozhodli stvárnit členové spolku Svetr. To vše mohli návštěvníci zhlédnout ve vnitrobloku Filozofické fakulty. Hlavním účelem bylo nějak iniciovat spolupráci mezi spolky a zároveň taky propagovat jejich existenci na univerzitě jako takové, protože málo kdo ví, že vůbec tolik divadelních a jiných spolků existuje a že vlastně to studium na univerzitě nemusí být jenom o učení se a šrocení na zkoušky, že to může být i zábava. V programu bylo zařazeno 5 divadelních spolků s jejich inscenacemi. Prvním bylo divadelní spolek Svetr, což jsou kolegové z Švédové, kteří hráli částečně švédsky, částečně česky, byl to takový muzikál v dopisech. Potom jsme hráli my, divadlo Petra Cendelina, my jsme celouniverzitní divadlo, takže jsme pozbíráni tak nějak ze všech fakult. My jsme si připravili inscenaci Albího hry, bylo to takový absurdnější. Po nás přišli kolegové z právnické fakulty, kteří nám dali nahlédnout do legislativního procesu prvních zákonů z roku 1918. Potom přišla taková zábavná, dynamická vložka a náš kolegu japanistů, takže jsme se mohli podívat na moderní japonský tanec. A teď právě hrají The Gypsywood Players, což jsou kolegové z anglistiky a amerikanistiky, ti hrají teda samozřejmě v angličtině. A jako poslední, jako takový bod, bude Filozofické divadlo, kteří nám zase zahrají něco absurdního. Studentské spolky představili na divadelním manifestu jak klasické, tak moderní divadelní kusy. Součástí bylo také taneční vystoupení. Filozofická fakulta je moc pěkná a i ten vnitroblok je skvělý. Nemuselo by tolik foukat, trošku to rušilo, ale jinak to bylo moc příjemné. Jo, tak já jsem išel domů ze školy a zavolal jsem kamarádka, že to je manifest, tak jsem se přišel pozrieť a myslel jsem si, že mě bude nejvíc zaujímat to divadelné představení, protože jsem zvykl hrávat divadla, ale asi ma nejviac zaujali tie japonské tance, čo tu boli. Bolo to také zaujímavé, také tanečné, takže som si to nejviac užil. Divadelní spolky pôsobí napríklad na fakulte informatiky nebo na fakulte právnické či filozofické. Nejstarší z nich funguje už od 60. let 20. století. Pro Muni TV Lucia Farkašová a Magdaléna Jandová.